Zdravím všechny nedrovce a nedrovkyně, já jsem Nethergirl a toto vedle mě je mý slepý střevo Pikachu. Nenávidím tě. Já jsi to spojil. Jo, a tady seš. No, nevadí. A my dneska budeme hrát na serveru Hypixel. Určitě budete mít v popisku videa. A myslím si, že se můžeme pustit. Budeme hrát teda Bull Battle Team. Že Pikachu nesnáší solo. Jste ještě neviděli stavitelské schopnosti. No a co? Pyramida. Tak jo, na tobě přenechám okolí. Já udělám tu pyramidu nějakou, jo? Ok, hoď mi sem písek. To je mi jasný. Díky. Uděláme tady víc těch pyramid a uděláme je menší, ale zase. Už vím, co udělám. Co? Bude to nejlepší pyramida. Já udělám pyramidu, to udělali Palmy, Nil a podobně. Sakra! Co? Já nic, já to nebyl. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Běžnej den. To je klasicky, vždycky můžeš normálně, že jo? Jo. No, páči se. Hej, tam ne! Če, tady mám přece. To děláš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zabijte někdo za mě Pikachua. Ne, Pokémon nechce žít. Tak. Udělej prosím tě nějaký velký Nil. Velký. Ale já nebudu dělat Nil, já si dělám faunu, no floru. Rovnou udělej Mount Everest. Dobře! Ne, to byl vtip. To říkáš ty. To říkám já a mám pravdu. Nikdy mi nic neříkej, co mám udělat. Udělej Nil. Ne. Udělej sochu tebe. Ne. Udělej Tutanchamona. Živýho. Oh. Cože? Proč tam děláš zelený? Co je? Proč tam děláš zelený, blbče? Tady se o něco někdo pokouší. Ježiši, já musím snad udělat ten Nil za tebe, nebo já fakt nevím. Sakra, tam nedošáhne. Děláš se randu. Mraha na tebe, Pikachu. Co ty tam zkoušíš? Nemáme zase tak, nemáme miliardů hodin. Ale let jo. Miliardu let taky ne. Tak. Budeš stavět ten Nil? Někdo si tam hraje. Někdo si tam hraje s TNTčkama. Slyšel jsem. Jo, hrajou si tam s TNTčkama. Rychle musíme jít takový divný stromy. Tady jsou. Já udělám ten Nil, když ty nejsi schopný ho udělat. Co je? Já udělám. Já udělám pár pouštích stromů. To udělám za tebe, pane bože. Tady se o něco někdo pokouší, že jo? Kaktusové. Kaktusové. Nový název pro bambus. Jo. Teda má 100% logiku. Cože? Tolik kaktusů ty blbče. Blázínku. Jestli jsem neudělal mega kaktus, tak si nestěžuj. Nestěžuju. Jenom si stěžuju na to, že si tady stěžuju. Dobře, já ten kaktus bořím. Co je? Ne, rozbil si pana kaktusa. Já vím, já se tady snažím udělat Nil, když ty nejsi z toho schopný. Za to tu poteče láva. Ne, vypni to! Vypni tu lávu. Jak mám vypnout lávu? Já chci o to pokus. A nejsem bůh. Ale seš.
Musíš si myslet, že jsi Bůh, potom se ti to určitě povede. Ne. Ale jo. Tak. Mini-nil máme. Mini-nil? Mini! Pozor, mini! Tak, teďka tady odstraníme těch miliard kaktusů, protože... Co to děláš? Mini od 100 knilu. Bož ty kaktusy! To sem patří. A Bož protože ty Nil není jenom kaktusy. A protože Nil není jenom o písku, tak bude i tráva. Ne, ty buďáku! Ty kolišáku! Ty kolichu jeden! Tady žádná tráva nebude. Jsme na poušti, ne v nějaké savaně, kde máš skoro na každém milimetru trávu. Tráva. Jestli udělám takovou trávu, ještě... Tak dobře, tak to bude pouštní zvíře. Ty budeš tak dlouho jíst trávu, až se z tebe stane kráva, já tomu věřím. Umíš tohle? Počkej, ty kůň je v pohodě. Sakra. Umíš z koně udělat webloada? Ne. To nedovede nikdo. Ježíši, ty moje palmy. Ježíši. Pikachu, řekni mi, jak ta palma vypadá? Já bych řekl, že vypadá to jako palm. Jako nějaká retardovaná palma, že? Jo. Nic to takhle. Mama, jsem laglej v koni. Jsi laglej ve slonu? Ne, v koni. Ty blbče. Já si toho koně smazat nemůžu ho smazat, tak zůstane v tom stromě buglej. Nevej, nestroj. Rychle pomož mi okolo toho šurkejení. Když tak můžeš toho koně zničit. Co? Můžeš tam toho koně zničit. Já nemůžu, já tady právě momentálně dělám ty bambusy. Ty sugarcany. Mám nějaký neúprostný lidi. Ne, je to díra. Dobrý. Já toho koně nemůžu zabít. Musíš ho destrojnout. Ne. Vypadá to jako pyramida? Ta pyramida nebyla celá, ona byla trošku zničená. Cože? Ta tvoje pyramida byla trošku zničená. No, to jsou takový mini pyramidy, já bych dala spíš poop než OK. Co bys dal ty? Co to? To není ani dostavěný, ani to není sfinga, ani pyramida. Tomu dávám poop. To má být svinga, asi. Láva, voda. To je úžasná pyramida. Super poop. Aha, jsou ty s TNTčkama. Jo, to jsou oni. Oni si tam hráli. Tady má někdo dungeon. Popuč. Tomu dávám poop. Hej, kam hráte? My máme zase v dungeonu. Tak. Takový Počkej. mini pyramidky a kaktusy. Tomuhle dávám OK, že? Ok, a teď ta pyramida je usekla. Co? Tady chybí kus pyramidy. Cože? V jakých místech jsou pyramidy? Já tady vidím jenom nějaký divný pyramidovitý kopec a kopce. Tomuhle dávám půl. Vlastně už vůbec nelíp to splývá. Dobrá. To je... Ok, pohodě. Já jsem nestihla hodnotit. Já v tom viděl zlato. Jo, máš v tom něco. Okay. V tom je srdce. Srdce ze zlata. Doslova. Tak tomuhle dávám půl. Tady jsi ho zbláznil. Ta pusa. Ta pusa. Dá. Nic moc. Ží. OK. Tu je. Aj. Tak. A co pak tady je mini swinga! Hej, tak tomuhle dávám good, tohle si mi líbí. To není swinga, to je slon. To je swingoslon. Ale jsme my.
Víš, tady ty 2 díry, co jsi tu nechala? Cože? Žádný nevidím. Jo, tady jsou. Takže mi to vidějí. Aha, ono tam je zastavěný, ale pro... Všichni ostatní viděli, to je rozestavený, a ty jsi to viděl zastavený. Děláš srandu. My jsme čtvrtý. Tohle to vážně vyhrálo. GG. OK, GG. Dáme ještě jednu hru? Ne. Tak 20-minutový video aspoň ne. Stačí 10 let. Tak ok, takže to ukončíme, protože tady pan Pikachu nechce natáčet víc jak 10 minut. Takže pojď na lobby... lobby 22 a rozloučíme se s nima. Zakrát jsem 11. Tada! Jsem takový člověkovi. Pojď si. Pikachu, ty se do těch mobů nějak vzžíváš. Takže nedrovkyně a nedrové. Tímto se s vámi loučíme a Pikachu. Čau. Ahoj.